Vítejte v pražských Strašnicích. Dnes mám pro vás byt o výměře 36 metrů čtverečních, o dispozici 2KK, plus zahrada 445 metrů čtverečních. Pojďme se na něj podívat. Na tramvajové zastávce Dubecká jste do minuty. Na metru Skalka jste do 5 minut. Veškerá občanská vybavenost je v místě. Nedaleko se nachází sportovně relaxační areál Gutovka. Pokud vás tato nemovitost zaujala, tak mám pro vás ještě bonus. S naší dotovanou hypotékou od Bydly se můžeme dostat až na úrokovou sazbu od 2,99%. Tak si zavolejte o bližší informace. Těším se na vás.